se stěhujeme. Vaťa už nám odvedl boudu. Teď jede někde před náma. Jedeme úplně do neznámých končin, kde jsme nikdy nebyli. Tady jedeme kolem té stavby. Sice jsem mám vstup zakázán, ale o vjezdu ani slovo. Dál, to říkají. Tady do dolního ujezda. A pak se uvidí, jestli zatrefím. Tak zatím. Ještě taková zajímavost, spadla chmelnice. Tady když si Slováci pak vyzbírávali. Tady je? Tady není. Bitky na zemi. Tady by to mělo být, Vaťa říkal, že tady doleva. Odbočit. Já si chci pohladit toho koně. Je to je zase cesta. Voda je tu. Panda jede. Vaťa už taky jede. On se to sbírá. Tam nabere tím ramenem, jedeme to nahoru. Jsem po obědě. Stál jsem se po cestě v oseku na zmrzlinu. Pomerančovou, tučenku. Mále mi spadla na zemaj. Ten jsem si poprvé lízl. Potřeboval jsem se odměnit za to, že jsme zůstali jenom tři. Petr si málem vypíchl oko dneska drátem. Nebo ne si, drát mu ho málem vypíchl. Takže už nepřijde. To znamená, že to budeme muset zvládnout ve třech. A to záboj je hodně přísný. Taká zatěnka bodne. Tyto tady zbytek videa budu jíst. Jsem tady u naší body, kam máme vstup pouze povolání. Podíváme se, jak vypadá vevnitř. Bum.
tady Jura vyňuchal. No, to je všechno. Tady to peklo venku, to nás čeká. To zmrzko mám v sobě, tak možná to půjde. Ale ještě si dáme pauzu. 20 minut ještě. Zatím se mějte. Já už jsem skoro doma. 7:45. Tam zapadá slunce. Jsem úplně vyřízený, protože dělat to ve třech to se nedá. Teď doufáme, že zítra skončíme. Maria, bylo horko. Svatě nám pomáhal se strháváním. Zastavil, jel za traktora. Postrhával, co bylo před. Pak popojel, nebo to z kopečka nechal si jedna volno. Ještě jak Svaťa nechal tu vlečku po obědě tam, tak to bylo z toho důvodu, že na ní pichnul kolo. Takže po obědě ho ještě musel vyměňovat. No, dneska to bylo zábavný. Ten server je dobře usínat a o to hůř ráno vstávat. Ježišmarja, tak se na to zítra už bude naposledy. Pak už to pivo budeme jenom pít. Takže pivo zdar. A uvidíme se u další epizody.